Mám jenom nepříjemný pocit, že se jako společnost, možná i celý národ, celá země dostáváme do nějakého syndromu vyhoření, kdy i přesto, že se dějou pozitivní a báječné věci, tak nejsme schopni je rozeznat, nejsme už schopni rozeznávat, co je správný, co je špatný, co je pravda, co je lež. A tenhle ten stav by bylo krásný změnit. Změnit, obrodit. Máme na co být pyšný, máme svoji sílu a pojďme si zvolit změnu. Prostě jinak, líp, jsme dobrý a máme navíc.